Jejím majitelkou. Do Strahovic se sjeli milovníci, příznivci a majitelé koní. Zdecký klub Silesia Strahovice připravil pro nás už třetí ročník vlastně představení, takzvaný koňský den, ve kterém se představí spousta koní v různých kategoriích. Výstava, která se těší stále většímu zájmu občanů, obsahovala trojici sekcí těchto ušlechtilých zvířat. Ráno výstava poníků, teď se tady děti můžou skočit na ponících, pak nějaká štafeta. Byly tady vlastně tři kategorie koní. Myslím si, že to je perfektní, že kdysi jsme tady měli na Pražské jenom jednu koňařskou akci a to byly dostihovedny na Albertovci, kde se celá Pražská sešla. Teďka se prostě dělá něco v Hoščicích, Kravařích, na Novém dvoře, dělá se tady ve Strahovicích, v Kobeřicích a tak se to nahrazujeme to takto a vidíte, že ty koně jsou prostě populární na té Pražské a to je hrozně dobře, že ti organizátoři do toho prostě jdou. Porotě a divákům se představili téměř 20 koní. Jsme měli výstavu se 17 poníkama, ve třech kategoriích, které byly vyhodnocené. Děti se snažili předvádět. Je to takový test, aby se naučili prostě s tím koněm fungovat i mezi lidma, nejenom ve stáji, ale i prostě v normálním jiném prostředí, v závodním. Takže tady toto jim se trošku přiblížilo. Místní jezdecký klub, jakožto pořadatelé, připravili pro všechny zúčastněné dynamický, divácky velice atraktivní program. Test ovladatelnosti toho koně, pak tady máme novinku a tím je předhlídka dostihové stáje Greg Vroblevský. Je to legenda dostihového sportu. Posledně bude voltižní vystoupení, potom vystoupení kočárovů, poníků, drezura, hromadu dalšího, včetně skákání prostě profíků, kteří se tím živí a zabývají. Legenda v tomto oboru se s přítomnými podělila o mnoho informací. Žokejové a žokejky předvedli například ovladatelnost svých čtyřnohých přátel. Diváci zhlédli nebezpečně vyhlížející náročný voltiž. Na vítěze čekali nablízkané poháry a další ocenění. Součástí akce bylo také přivítání malého hřiběte. Budeme mít ještě křest naše malé poničky, která se narodila po německém sportovním koni Orlando. A pokřtíná ho právě Greg Vroblevský, dostihová legenda trenérská, takže diváci se mají na co těšit. Já bych u té příležitosti chtěl poděkovat vlastně celému tomu jezdeckému klubu Silesia za tak krásnou akci, kterou pro nás připravují. A samozřejmě i to bohaté občerstvení, které tady je. Počasí nám krásně vyšlo, takže je to všecko OK. Takže jenom poděkování všem a samozřejmě i těm divákům, kteří se přišli podívat. Chtěl bych poděkovat hlavně svému klubu, který máknul, aby ta akce tady dopadla. Tady obec Strahovice, která nám krás podpořila, včetně Kaje Malcharka, zahradnictví Mazal. A neposlední řadě bych chtěl poděkovat hlavně svým kamarádům a přátelům, kteří mi tady v téhle akci pomohli, že dojeli s koňma a pobavili tady všechny ty lidi, kteří tady si přišli podívat a zafandit. Starat se o koně velkého nebo poníka není jen o vození. Děti se odmala učí pravidelné a důsledné péči. Co se týká těch poníků, je důležité, že to jsou koně pro děcka, že ty děcka něco dělají, že musí po našemu robit. Aby se to neflakalo u těch mobilů a u těch počítačů, aby prostě to k něčemu bylo. Musí přijet na čas, koně nachystat a k tomu je třeba ty vést, aby jsme měli potom tu dobrou mládež. Dle mého názoru to je tak jedině správně. Děti se musí starat o koně, protože ho potřebují ke svému sportu, takže když se člověk něco nestará, nemůže to fungovat, takže je to na nich, aby se o něho dobře starali, aby jim pak ten kůň dobře fungoval. Ze Strahovic, Radana Doležilová. Thank you.